Můžete mi někdo vysvětlit, proč jsem byl zrovna v Backrooms? Jako reálně včera dohrajem Backrooms po 4 streamech a my se hned objíme v Backrooms? Aha! Já vždycky, když gebnu, tak se něco stane. Really? Don't destroy toilets. I can leave yet, I have toilet to destroy. Okay, okay. Čuňata. Fuj, do to byl.